A zároveň, Mínko, když už i ty se rozhodl natočit knihu, nebo natočit, sorry, napsat knížku, tak to už je námět nebo důvod k zamyšlení. Buď to se zbláznil, ty, který si nerad podepisoval plakáty a kalendáře, tak se rozhodneš napsat knížku a je to, asi stárneš, no, nebo stárneme, bohužel. Protože teďka se mi plno lidí ptá, jestli teda, když píše si knížku, jestli napíšu taky, jenomže tak kdybych napsal knížku, tak tři čtvrtě z toho stejně bude stejný, protože jsme z toho, předpokládám, že ta knížka bude o tom, o Spartě hlavně, co jsme prožili spolu, takže by jsem se akorát opakoval, tak už se těším, až si ji přečtu, věřím tomu, že každý správný Spartan bude chtít, takže půjde na odbyt a jenom takový PSko, prosím tě, nesoutěž z řepu, kdo napíše víc knížek, jo? Ať se ti daří, čau.